církev, je to jedna z menších evangelických církví. Víš, jaký je rozdíl mezi protestantskou a katolickou církví? No, mezi protestantskou a katolickou církví je rozdíl takový, že protestantské církve se řadí, vyznávají jiné názory než katolická církev, že se řadí k názorům Martina Lutera nebo Kalvína. Církev bratrská se hlásí k tomu dědictví reformace, české reformace, světové reformace, která se odehrála v Čechách v 15., v Evropě v 16. století a později. Je takovou tu hlavní autoritou nebo normou pro víru člověka a jeho život písmo, teda Bible. Zatímco v katolické církvi vlastně písmo není jedinou z těch norem, vedle písma je prostě důležitá taky tradice církve, kterou nějakým způsobem interpretuje učitelský úřad církve. Rozdíl, který bude asi viditelný hned na první pohled, to je ten rozdíl v tom, jak vypadá katolický kostel a třeba modlitebny církve bratrské, tak v podstatě ten hlavní rozdíl je v tom, že my ten náš bohoslužebný prostor nechápeme jako sakrální záležitost. Nemáme oltář například. A vlastně i ta naše bohoslužba je velmi liturgicky svobodná. To znamená, že vlastně nemáme příliš mnoho předepsaných skutečností, jak by bohoslužba měla probíhat. A je to všechno takové víc svobodné. V církvi bratrské sice je možné křtít i malé děti, tedy v nemluvňacím věku, ale pravděpodobně z hlediska té praxe je mnohem častější křest, tedy až ve věku, kdy člověk může sám vyznat svoji víru, pro kterou se svobodně rozhodl, a křest je tedy potom vyjádřením toho osobního přesvědčení toho dotyčného člověka. V římskokatolické církvi asi mnohem častější to, že vlastně, když se člověk narodí v katolickým rodičům, tak ho dají pokřtít. U nás asi většinou rodiče vlastně dávají svým dětem svobodu a děti se pak nechávají pokřtít až v pozdějším věku, když prostě sami si osvojí svoji víru v Ježíše Krista.